Já bych ráda uvedla naši další přednášející Kláru Votavovou, dětskou psycholožku v projektu Mama jste zakladatelku, zřizovatelku rodinné školky a dál se vám asi představí sama. Takže vítám na pódiu. Tak já děkuju za přivítání i za to na pódiu. Já tam dojdu, hned to bude. A jsem tady. Takže ještě jednou děkuju za přivítání i za to, že jste sem dorazili. Že vlastně v tuhletu podvečerní hodinu v neděli jste si udělali čas věnovat se tomu tématu. A já jsem přemýšlela, tady jsem poslouchala tu diskuzi předtím, tak mi přišlo, že ten název, co jsem zvolila, je nakonec docela jako příznačný, protože my jsme všichni v tom svém životě a v té filozofii ve stravování na cestě. A teď se potkáváme v určitém bodě. A i já ve své práci se s lidmi, kteří za mnou přicházejí, potkávám v určitém bodě té cesty. A někteří vlastně uvažují nad zdravou výživou nebo celkově nad svým zdravotním stavem a veganstvím z důvodu toho, že třeba měli nějaké zdravotní problémy nebo jejich děti měly zdravotní problémy, někteří právě z etických důvodů. A teď z toho přichází spousta inspirace. A to, o čem tady budu mluvit já dneska, je trochu o stravě, ale mnohem víc o výchově. Já, jak už bylo řečeno, jsem dětská psycholožka, k té stravě jsem došla na svojí životní cestě. Stravuju se prakticky vegansky a je to zhruba 2 roky. Mám 2 děti a ty děti se mnou na té cestě byly, ale moje děti jedí maso. Je to tak, protože respektuju jejich volbu, respektuju to, že oni v tuto chvíli svého života to tak mají a dávat jim, předávat nebo v tuhletu chvíli tlačit na ně svoji cestu, bych vnímala jako, že to je za respektem vůči ním. A já tě poprosím, Marku, abys mi to překlik. Ještě povím trošku víc o sobě a o projektech, o kterých jste slyšeli. Tak, Mama jste, to jsem vlastně já a moje kolegyně Míša Lišková a je to projekt, který jsme spustili před rokem a jsou tam videa, která se zabývají věcmi, která, nebo tématy, která tady už padala. A to je zdraví, výchova dětí, hodně přemýšlení o tom, co je v našem životě důležité, o hodnotách. Jsou to webové stránky, kde my právě zpracováváme pro rodiče témata, jako jsou jídlo, vztekání, příprava do školy. A všude to je právě ve jménu jakoby těch respektujících hodnot. A pak jsem zřizovatelka školky, kde chodí celá řada dětí. Celkem jich je tam asi 30 a z toho 3 ty děti jsou z veganských rodin. A tu stravu máme obojí. Můžou si vlastně vždycky ty děti vybrat. Vždycky mají volbu. A to teďka mluvím o těch dětech z běžných rodin. A vždycky, když ke mně přijde nějaké dítě z té veganské rodiny, tak vlastně první, na co já se ptám, je, protože se pohybujeme, já jim tu stravu jsem schopná zajistit, určitě jim to zajistím, ale vždycky tam přijde ten bod, kdy ten jejich potomek se ve školce zeptá na to, jestli může ochutnat to maso. Takže tohle je moment, o kterém my se bavíme už na začátku. Já se jich ve chvíli, kdy do té školky vstupují, ptám, jaká je ta jejich volba jako rodiče. Klidně si to můžou rozmyslet a já vždycky, když ten moment přijde, tak respektuju rozhodnutí toho rodiče. No, půjdeme dál. Jo, to jsou moji 2 kluci. Tak, nebo naši 2 kluci. Tak, a o čem si dnes budeme povídat? To už tam bylo řečeno, prosím tě dál. Jelikož některé rodiny žijí veganskou filozofií od začátku, tak ta jejich strava může být do určité míry zdravá. Samozřejmě i ty děti, jak jsme slyšeli, tak prahnou po čokoládě, prahnou po hranolkách. Je to prostě něco, co tady v tom světě okolo nás je a co se určitě stává důležitým bodem té výchovy. Některé té rodiny jsou na své cestě, takže teprve tu zdravou veganskou zeleninovou stravu zavádějí. A tam je to velká otázka toho, jak ty děti motivovat, jak jim to vlastně jako prodat. Že my jako rodiče jsme se pro toto rozhodli a že získat tu jejich motivaci. Co nám pomůže, je uvědomit si sami sebe, proč my to děláme, a taky porozumět dítěti, jak vlastně to dítě vnímá nová jídla, která k němu přicházejí, co jsou jeho přirozené preference, které ono má.
A potom způsoby, jak vhodně právě ty děti k zdravé stravě přivádět. Tak, můžeš? Děkuju. Co s dětmi nejvíc řešíme, a to ať už je to ve školce, anebo když za mnou přicházejí rodiče do poradenské praxe jako k psychologovi, tak to je první, co jedí, protože všechny rodiče trápí, že jejich děti chtějí sladkosti. Všechny rodiče trápí, že jejich děti mají, když jsou před tou otázkou toho, jako že si chtějí ochutnat nějaké nezdravé jídlo, co mají odpovědět. Tak. Další, co rodiče často trápí, je kolik jedí. My jako dospěláci máme nějakou představu o tom, kolik by měli sníst, aby my jsme měli dobrý pocit, že se najedli. Tak to bylo řečeno. Další je, jak jedí. U těch menších dětí vůbec nastolit ten návyk toho, že sedíme u stolu, že sedíme spolu, je někdy složitý, jsou tam takový ty maminky, jak běhají jako letadílka za těma dětma, co si zatím hrajou. A je to zase všechno o té motivaci k tomu, proč my se vlastně stravujeme, co jíme, kolik toho jíme. A pak je to širší okolí, což už tady padalo, babičky, dědečkové, když přijdeme do školky, do školy, když jsou oslavy, tak to jsou všechno ty otázky, které už byly hodněkrát tady probrané. A co do toho nejvíc vstupuje, jsou naše očekávání. A teď já jsem předtím, než jsme zhasli, viděla, že vás je tady spousta mladých lidí, kteří třeba ještě děti nemáte. A přijde mi fakt obdivuhodný, že už teď nad tím můžete přemýšlet. Máte třeba děti ze svého okolí. A že máte vlastně ohromnou výhodu přede mnou, před těma 9 lety, když jsem se do toho vrhla nějak intuitivně. A vy vlastně už teď si můžete tříbit ty svoje názory. Takže to zásadní očekávání může být na to, co já si myslím, že je pro moje dítě zdravé, co já si myslím, že by moje dítě mělo jíst a kolik třeba já si myslím, že by toho mělo jíst. Tak a teď já bych vás vrátila zpátky do dětství. A aby jsme to měli živější, tak si zkuste vzpomenout, můžeš kliknout ještě, to je moje dětství. Tak si můžete zkusit vzpomenout třeba na to, jak vypadal váš pokojíček, nebo na to, jakou jste měli oblíbenou hračku, na to, jakého jste měli kamaráda, kam jste chodili do školky. Jste tam o nějakých průměrně 20-30 let zpátky. Tak, děkuju. A teď, když jsme si to takhle představili, prosím tě dál, co vás zeptám, kolik z vás jako děti jste milovali brokolici? Jeden. Děkuju. Dva. Děkuju moc. Tak, a teď kolik z vás, je to na snadě, jako děti milovalo tu čokoládu? Tak, děkuju. Bylo vás výrazně víc. A je to, můžu ti poprosit, je to opravdu o tom, že ty děti mají a vnímají tu chuť jinak a mají jiné preference ve své přirozenosti, než my dospělí, kteří už jsme tu chuť vlastně přežvíkali přes naše očekávání, přes naše hodnoty. A ty děti tím zatížený nejsou ještě. Nebo zatížený, to je relativní, že jestli to je zátěž, nebo naopak právě volba. Tak. A například údaje, které pro mě byly hrozně zajímavé, děti mají opravdu 3x víc chuťových pohárků než dospělí. Takže ta intenzita, s jakou oni tu chuť vnímají, bude úplně jiná než my. Tak, další tě poprosím. Co vše ovlivňuje to vnímání chuti? Už jsem to naťukla. Může to být konkrétně u toho jídla. Vůně, barva. Pro děti je to často i konzistence. Některé děti nesnáší ty kašovité věci, některé děti je naopak milují. Některé děti mají rádi vyloženě jenom suché věci, bez vomáčky. Jo. Pak je to samozřejmě i kulturní prostředí, o tom je celá ta akce, nějaká filozofie té rodiny. Věk dítěte. Přichází vždycky okolo roku a půl u dětí období, kdy oni předtím jedli, zkoušeli různé věci a pak najednou jakoby střih a oni začnou nová jídla odmítat. Děti se liší i v tom, nebo i my dospělí, jakou máme citlivost, jak citlivě jsme schopni rozlišovat ty různé chuti. Někdo má rád hodně pálivý jídla, někdo je vůbec nesnese. Jo. A ten veliký, velikánský balík, kde mám pocit, že se úplně nejvíc od těch dětí lešíme, je to očekávání. To, jaký my jsme měli předchozí zkušenosti, to, jestli víme, co v tom jídle je a jaký je náš hodnotový rámec. Tak, aby jsme si to trošku přiblížili, tak já jsem vám tady připravila tak
takový kuličky. A teď se nebojte, musím říct dva alergeny, takže už nebudete moc úplně hádat, co v tom všechno je. A to med a sezam. Jinak ostatní věci tam jsou úplně nealergické, je to veganský. Jo. Tak. No, tak potom to nechám na vás, jo? Jak si vyberete. Je to opravdu o tom vyzkoušet, zkusit si ochutnat něco, co jíte jako poprvé. Jaký k tomu máte postoj? Jak, jsou tam smíchané různé zvláštní chuti. A můžete klidně zkusit hádat, co tam je? Ne. No, tak já vám to budu povídat. Byla tam smíchaná cizrna, byla tam smíchaná skořice, ty dvě věci, co jsem řekla, a bazalku jsem do toho přidala. A teď jenom je to pro tu ilustraci opravdu toho příkladu, kdy to dítě dostává něco, co v životě nejedlo, vlastně vůbec neví, co v tom je. A teď ten rodič jako nadšeně mu to servíruje, a čeká to, že ono bude mít radost, že se do toho pustí a celý to sní. A vlastně ta jeho reakce může být velmi podobná, jako to, co jste teďka prožívali vy. Jo. A my na to už často zapomínáme, jako dospělí. My už jsme zapomněli, co to je jíst všechny ty jídla, kterými běžně jíme poprvé. Tak, poprosím tě dál. Tak, ještě. Tak. Další fakta, která nám mohou pomoci porozumět, je, že děti mají opravdu vrozenou preferenci těch sladších jídel. A to proto, že to jsou jídla, která jsou energeticky vlastně nejvýhodnější. Tam stačí malá porce na velké množství energie. Dál, našla jsem různé studie, kde bylo vlastně uvedené, že z evolučního hlediska děti jsou nastavené na odmítání hořkých a kyselých jídel, protože to hořká, nebo jídla, která jsou, nebo vyskytující se potraviny, které jsou například, nebo rostliny, které jsou jedovatý pro lidské tělo, tak mívají hořkou chuť, anebo kyselou. Takže vlastně ta preference nebo odmítání může být i evolučně daný. Tak. A to, co bylo v těch studiích prokázáno, bylo, že vlastně napříč všemi výzkumy, tak to, co je v té stravě nejsilnější, je ten vztah mezi jídelními návyky rodičů a dětí. Opravdu ty rodiče jdou příkladem. A do určitého věku je to výhoda, pak je to chvilku nevýhoda a pak je to zase výhoda. O nevýhodu myslím pubertu. Tak. Co je pro nás v té výchově důležité, je, že opravdu pokud těm mladším dětem něco zakážeme, tak tím zvýšíme lákavost toho. Protože vlastně nesoustředíme se v tu chvíli na ty další alternativy, ale poukazujeme na to, co jsme zakázali. Takže ve chvíli, kdy nějaké jídlo jakoby vyřazujeme z toho jídelníčku, tak je opravdu dobré spíš než soustředit se na ten zákaz, tak naopak říkat, a tohle to jsou ty věci, které můžeme, tím to můžeme nahradit. Jo? Tak, tak, a tohle to je citát, který mi přijde velmi zajímavý, že ve chvíli, kdy my takhle regulujeme zvenku ty jídla nebo to jídelní chování těch dětí, tak a teď to jde zejména do toho množství, takový to a dej si ještě a za babičku a za dědečka, tak vlastně těm dětem otupujeme tu možnost nebo tu vnímavost ke svému vlastnímu tělu. Je to třeba i v tom, když jim nabídneme nějaké jídlo a dáme jim k tomu třeba atraktivní alternativu pro to, aby snědli to první jídlo. Jo? Tak zase, jakoby je zevně vedeme k tomu, aby oni méně poslouchali to tělo svoje a víc poslouchali nás jako rodiče. Tak. A tohle mi přišlo zajímavé, že děti opravdu víc motivovalo jíst stejné jídlo, které jedly jejich matky, než které jedli cizí lidé. Hlavně u těch mladších dětí, což je vlastně pro veganské rodiny, jakoby, je to o tom příkladu. A je to takové fajn to slyšet, že vlastně přes všechnu tu diskuzi a přes všechny výzvy, které nás v tom světě potkávají, tak opravdu to, jak se stravují rodiče, je pro ty děti zásadní. Tak, další.
O tom už jsem trošku mluvila, že v tom určitém věku opravdu přichází období, kdy děti mají, někde se to nazývá neofobie, a jsou tak opravdu strach z těch nových jídel. To je to, co jsme si vyzkoušeli. A v tu chvíli je dobré být velmi citlivý, protože ve chvíli, kdy moc tlačíme, tak naopak v těch dětech můžeme vzbudit k tomu jídlu odpor. Dětem postupně chutná to, co je známé, a říká si, že 7 až 14krát je dobré děti vystavit opakovaně tomu jídlu bez nějakého tlaku, protože chuť je v závěru opravdu zvyk. Takže když se snažíme například menším dětem nabízet řapíkatý celer s avokádovou omáčkou, což není úplně jako bomba jídlo, tak ale když to budeme dělat pravidelně, opakovaně, budeme to jíst my jako rodiče a bude to bez toho tlaku, tak oni v závěru přijdou do toho bodu, kdy to budou ochutnávat taky a začnou to jíst přirozeně. Tak, a to je o tom věku, jak jsme se bavili, že ve chvíli, kdy dáme dítěti nové jídlo, tak je mnohem pravděpodobnější, že ho odmítne, než že si ho vezme a řekne juhu, jupi. Jo? Do těch 2 let je to fajn, tam oni jakoby mají takovou otevřenost celkovou a baví je to a zkouší ty nové chuti. Ale od těch 2 let je tam výrazný to období neofobie a pak to zase klesá. Tak. Dobrý, můžeš? Proč tlak nefunguje, už jsme si vlastně trošku řekli. Že je to o tom, že ve chvíli, kdy my na dítě tlačíme takhle, tak ono vlastně vyvolává protitlak. A ve chvíli, kdy to je jako otevřená nabídka bez tlaku, tak ono si může vybrat a může si zvolit. Jak motivovat děti? Hodně nám pomáhá v dětském světě pracovat přes pohádky. My jsme třeba na Vegí náplavce v Praze, jsme četli pohádku Bestseller, a bylo to příběh celeru, jedna, takový jako celý příběh o tom, jak roste. A pak jsme těm dětem vlastně nabízeli celer. A jak jsou motivovaní tou pohádkou, tak oni opravdu ochutnají. A jak znají celý ten příběh, tak je to pro ně jakoby úplně něco jiného, než když jim tam položíme jenom nějaký kus barevné zeleniny. Tak. Samozřejmě, co je ohromně efektivní, kromě toho, že děti následují příklad rodičů v tom jídle, tak podpořit to může i to, když je zapojíme do celé té přípravy. Když s vámi můžou vařit, když můžou nakupovat. Ono vlastně, když jdete jenom do toho obchodu, tak tam už vzniká jako ohromný prostor pro diskuzi s nimi. Že jo? Jako kolikrát by jsme tam vlastně nemuseli jít nakoupit s nima, ale mohli bychom si tam opravdu jít popovídat o tom, jako, který potraviny se tam prodávají, proč, který potraviny kupujeme my a proč. Jo? A hlavně nechat je v tom aktivní. My často v tom rodinném životě na to třeba zapomeneme, protože se potřebujeme postarat o ty základní provozní věci, aby jsme měli co jíst a tak. Ale ve chvíli, kdy ty děti do toho zapojíme, tak opravdu oni budou mnohem víc motivovaní. Hrozně moc je baví, když třeba nějaké jídlo nemají rádi a my bychom jim ho chtěli zavést do toho jídelníčku z jakýhokoliv důvodu, protože třeba je výživný, protože to je zrovna nějaká složka, která v tom jídelníčku chybí, tak ho seznamovat formou hry. Můžou si to zkoušet modelovat, to jídlo z modelíny, můžou si dělat koláže z obrázků a všechno to jim pomáhá jakoby si tu neznámou potravinu osahat. Další nápad na hru, může se udělat jídlová bojovka. Předtím, než něco uvaříte, tak ty ingredience poschovávat po bytě a podle receptu vlastně to jít dohledávat a pak to zase společně uvařit. No, a to všechno jsou nápady, podobně jako máme v těch videích, které vycházejí vlastně z naší praxe, z našich vlastních dětí, z praxe ze školky, i z poradenské praxe, například i u dětí, které trpí onkologickýma nemocema, opravdu mají vůči tomu jídlu jako nechuť, tak tyhle ty věci můžou postupně fungovat a pomoct to odbourat. No. A zásadní je celá atmosféra, která okolo jídla panuje, hlavně v tom našem uspěchaném světě. Ten moment, kdy si rodina se sedne k stolu a sedí v pohodě a v příjemné atmosféře a může se podělit o to, co ten den zažili, tak je naprosto jedinečný. A abych vám dala teďka takovou ochutnávku, ne už reálnou, ale vizuální, tak ještě musíš kliknout. Tak to je jenom taková humorná scénka o tom, jak by to vypadalo, kdybychom... Ta atmosféra nebyla taková, jak si přejeme. Ne, musíš zpátky a kliknout myší na to video, prosím tě. Tady budeš sedět, dokud tu nedojíš. Víc na sebe podívej, jsi jak lůd.
budeš sedět, dokud tu nedojíš. Vyď se na sebe podívej, seš jak lund a nedrop. No tak koukám, že to video nám úplně nevyšlo, protože to šlo výrazně pomalejc. Nicméně ten model je toho, jak by to vypadalo, kdyby spolu dospělí mluvili, jako mluví se svými dětmi. Tak. Vaše uši v pořádku? To bylo hrozně nahlas. Zvládli jste to? Děkuju. Ještě co, vrátím se k tomu tématu, co může podpořit motivaci dětí, tak je to opakované nabízení nových jídel a v malé porci. Něčem, co proto dítě není najednou jakože plný talíř něčeho, co nezná, ale fakt jenom jednu věc ideálně, aby neměl víc těch nových věcí najednou. Takže jenom jednu a v malém množství. A vždycky opakovaně to rád k něčemu, co má to dítě opravdu rádo. A pokud si vezme, super. Pokud si nevezme, může to tam zůstat. Hravé jídlo, to jste určitě viděli ve spoustě už fotek nebo časopisu. Je to právě o tom udělat ten talíř zábavný pro to dítě, protože zase ono ještě k tomu nemá spojené všechny ty procesy a asociace, co máme my. A určitě ho to bude bavit víc, když tam místo vlastně nadané zeleniny bude mít autíčko, nebo vytvořené, nebo plachetnice, nebo něco takového. Krmení zvířátek, teď tím myslím plyšových. Zase, je to celé o hře. Je to o tom, že ty děti třeba s potravinou, kterou ještě nezařadili do svého jídelníčku, nebo k ní mají odpor, tak si s ní jenom hrají a hrají si tak, že třeba jedno zvířátko to nabízí druhému a to druhému řekne, ale já nechci a tohle to je takový divně zelený a proč bych to jedl? A to druhého začne přesvědčovat. Oni v té hře vlastně si to opět se osahávají celou tu situaci. A zásadní potom pro ty starší, ale už i ty tříletý, jo, my to vlastně ve Velíčku děláme s těma menšíma, tak je vysvětlit jim ty informace. Od malička jim říkat, které jídlo je pro co dobré, co se děje v tom trávícím traktu. A včetně i těch informací ve chvíli, kdy rodina je veganská a zásadní jsou pro ní hodnoty etický, tak v přiměřené formě předávat tady ty hodnoty už úplně od malička. Co ještě může zase pomoct, a to bylo s tou oslavou, tak je pozvat třeba další kamarády a nechat ochutnat i je, jo, případně uspořádat piknik. My jsme měli ve Velíčku X oslav, kde fakt bylo jenom veganské jídlo a ty kamarádi ve chvíli, kdy to mají jako v atmosféře té oslavy, tak jsou otevřenější, radši to ochutnávají. A i ty rodiče vlastně chodili a říkali, jo, co je tohle, mohl bych to ochutnat. A je to taková promo akce, dobrá vždycky. Tak. Nakonec ještě tě poprosím, proč vývar, protože to je jeden z pořadů, který máme právě na těch webových stránkách a je to spojení výchova a vaření. My vždycky vaříme třeba hráškovou polívku a u toho se bavíme o té výchově a společné tomu je, že v té výchově předáváme dětem lásku. A jedno české rčení říká, že láska prochází žaludkem a myslím si, že to je neskutečně spojený. Tohleto téma na cestě s dětmi, na cestě ke zdraví, bylo hodně o výchově a bylo hodně o stravě. A to, co je mu společné právě s celou touhle akcí, jsou ty hodnoty. Protože ty jsou ve výchově zásadní a ve veganské stravě jsou také zásadní. A myslím si, že ten obrovská výhoda, kterou jako rodiče vy máte pro své děti, že vy nad těma hodnotama přemýšlíte a vy si je volíte. Takže já bych vám za tohle chtěla poděkovat. Tamto video už pouštět nebudem, s tím, co jsem tam předtím, jsem měla ještě jedno nakonec, ale to už vás ušetřím. A teď bych jenom hrozně ráda jakékoliv dotazy, nápady, připomínky můžeme probrat společně a ještě načerpat inspiraci. Tak děkuji. Takže máte někdo nějaký dotaz? Klidně můžeme rozsvítit, jestli tam je někdo, kdo by mohl rozsvítit. Tak. Ještě ne? No. Myslím, že tam co byste děti opravdu v nějaké té fáze se z ní jakoby kousnou a při tom obchodě prostě oni něco radši ten bílý rozlík, ten Grahamový, jako nechat jim třeba čas, měsíc, půl roku a nechat jim teda
ať si to poznají sami, anebo jako vytlačí, jako jaká je míra toho tlaku? No, to je přesně ta největší otázka v tom vždycky, protože ve chvíli, kdy my tlačíme moc, tak ty děti vytvářejí ten protitlak, co se ve výchově osvědčuje a osvědčilo. A tak je vlastně vždycky chvilku zatlačit a pak dát prostor na tu reakci. A zase to znova zkoušet. A tam máme my jako rodiče největší úkol právě zůstat trpělivý a nerozčílit se u toho, protože v tu chvíli ten tlak všeho vybouchne. Jo. A třeba z rodin, které znám, z veganských rodin, z našeho prostředí, ono to je hodně o tom, co vlastně jako máte doma, pokud se stravujete doma. Takže pokud tam ty potraviny nejsou, a oni mají možnost té volby v rámci toho, co tam je, tak je to v pořádku. Že jo? A samozřejmě, když jdete do obchodu a ono bude tam jako tlačit, a já bych chtěl tady ten rohlík a tady ten rohlík, tak pak je to o tom, pro co tu situaci chcete využít. Jestli vy jako rodič v tu chvíli máte jasné, že ne, tohle opravdu kupovat nebudem, tak to bude testovací situace a to dítě bude zkoušet vaši hranici a vy pokud si ji ustojíte v klidu, tak to bude úplně v pořádku. Jo? A pokud v tu chvíli pro vás jako rodiče bude důležitý, tak asi to tak zásadní pro mě není, tak potom jednou je to opravdu na každém v tu chvíli zvlášť, ale to důležité, co se vrací k tomu závěru, je vybrat si tu svoji reakci vědomě na to dítě, aby tam pak nebyl zbytečný tlak nebo emoce, které v tu chvíli by to jenom zkomplikovaly. Tak, děkuju. No. No, poprosím vás. Je to nějak vyšší, když jsou třeba i jednoditě nebo vlastnozenci, který za nás třeba vynusají, když je to třeba složitější, jednodušší, nebo pak, když se odpojí. Když jsou sourozenci? No, určitě. Teď teda nenapadá konkrétně naše dvě děti, kdy třeba jedno může být jako výrazně vybíravý a tomu druhému je to trošku jako jedno, teda co jí, jak to jí. Jo. A vždycky, jak jsem už říkala, každé z těch dětí je jinak citlivý, každé z těch dětí má jinou cestu, kterou s ním procházíme. A vidím to třeba i v té školičce, kde těch dětí je fakt výrazně víc. Tak jsou děti, které to jídlo přijímají úplně s radostí, jakoby otevřeně. A jsou děti, které jsou hodně vybíravé. Jo? A vždycky je to úplně, každý k tomu jídlu máme vlastně jiný vztah, než ten, co sedí právě vedle nás, nebo náš blízký. A jak jako na to reagovat jako rodič, ve chvíli, kdy ty děti rozhodně, tohle to je situace, která může svádět k porovnávání, že jo? Podívej se, jak on pěkně jí. On už to celý spapal a ty máš ještě plný talíř. Jo? A to je určitě něco, co by tam nemělo být. Protože v tu chvíli to jenom zvyšuje tu jejich rivalitu a pokazuje to na ten rozdíl. A stejně tak jako ve Velíčku tam a jako v našem světě vlastně koexistujeme s lidma, který každý si vybral jinou cestu v jídle, tak ta cesta je toho jednoho dítěte. A bylo by to podobné jako přesvědčovat jako učitel vlastně matku, že ona dělá pro své dítě něco špatně, když ho stravuje vegansky. Jo? Respektovat tu cestu toho dítěte. A hlavně je neporovnávat, nepoukazovat na ně a snažit se opakovaně mu zase nabízet ty potraviny. Vždycky s nějakou, kterou... A můžete, ty děti si to můžou vzít i společně. Vlastně vy jako rodič máte docela přehled o tom, velmi přesný, co ty děti jedí. A společně můžete zkoušet jíst něco nového, něco, co jste třeba jako rodina ještě vůbec neochutnali. A v tom je vlastně veganský svět úžasný. Tam je tak nepřeberné množství chutí, co se dají ještě ochutnávat a kombinací. Tak vlastně to může být celá jakoby společná dobrodružná cesta té rodiny. A určitě bych znova jenom zdůraznila to, ty děti nesrovnávat ve chvíli, kdy se tohle stane. Tak. Já bych se teda zeptala, no. Že úplně z jiného soudku. No, jakože jako já jako dospělá, jak mám třeba to jídlo odmítat. Protože třeba můj táta mě, já jsem pro něho pořád jeho dítě a on mě stále předazuje to maso. Pojď máš tady dítě, pojď máš tady to. A já už nevím, jak to mám jako to, tak jenom jestli s tomu maso nevím. Jako z toho druhého pohledu, jako to je dobrý, to je vlastně ještě, jsme se v tom dětství. No. Já to třeba osobně znám taky, já nechápu, že po těch letech oni se tváří, že je to vždycky jako znova zaskočí, jo. A to je úplně vždycky, takové jako, no.
A v tu chvíli pro mě první, co mě napadlo u toho, bylo, co v tu chvíli prožíváte vy, protože to je asi to nejzásadnější. Pokud podobně jako v té situaci předtím, já jsem schopná s klidem říct, víme, jak to mám všichni a já tohleto opravdu jíst nechci. Děkuju, že jsi zdal to úsilí, to pro mě připravit a já si ráda dám něco jiného z toho, co jsi připravil. A zvládnu to říct v klidu a mě to nerozhazuje, tak potom jsem schopná vlastně být tomu člověku zrcadlem. Ale pokud mě to rozčiluje, nebo já se na něj naštvu s tím, že já, ale to víš, tak proč mi to dáváš? Tak tam už to není o té vědomé reakci, ale je to o tom, že se dostáváme do konfliktu. No, tak. Není záč. Já děkuju. Mhm. Jak vlastně reagovat na to, když třeba naši dítě bude konfliktní se spolužáky a oni třeba spolu budou smát, že jiný určitě smějou, protože jsou jiný. Takže kdyby to dítě třeba je kolegance, já jsem řekl, já jsem rozumím všemu, když jsou cíli, že tam zabijí a tak, ale prostě myslím si to, že ty lidi to nebudou jiná. A to je něco, co teda já třeba v té školičce opravdu zažíváme. A tam je zásadní role toho učitele. Myslím si, že jako rodič je strašně důležitý, abyste ve chvíli, kdy vychováváte dítě, který bude mít odlišnosti od zbytku a od běžné populace, od nějakých 90% té třídy, tak abyste si dobře vybrali toho učitele. Protože on v té situaci je velmi schopný dobře obohatit i sebe, i ty ostatní spolužáky. My tam třeba tím, že těch dětí, které jsou veganský v té školce, je míň, jsou to 3 z 30, jo. Tak se to stává. A třeba ty děti v tu chvíli vnímají, že jsou svoji odlišnost a třeba ten jeden chlapeček si moc rád hraje na to, že on jakoby vaří v dětské kuchyňce a sobě vaří maso. A těm ostatním dětem všem dává zeleninu. Jo. A opakuje se tato hra. A je to jeho způsob, jak on zpracovává to, že vlastně je odlišný od té skupiny. A to prostředí, které my vytváříme v té školce a který já vytvářím skrze ty stránky a který si myslím, že je strašně důležitý, je to, že každý jsme jiný. Úplně každý jsme jiný. Není stejný člověk na této planetě. A každý můžeme jíst jinak, jak chceme, a je to v pořádku. To je to v pořádku, je to, co je potřeba, aby si ty děti zažívaly. A my třeba to zpracováváme s dětma tak, že já tím, že se stravuju vegansky, tak si sednu k němu třeba, řeknu, veď, my tady máme ty svoje zeleninové polívky, ty jsou jenom ze zeleniny, jsou tady děti, které opravdu přichází z jiných rodin, tak těm v tu chvíli nám dáme to jídlo, které mají oni. A povídáme si o tom, proč my to máme jinak v tu chvíli a že to je v pořádku, že to takhle je. A zase se třeba pak povídáme o tom, co jiného mají oni. A oni se třeba baví o tom, že já mám modrý oči a oni mají zelený, jo. Nebo že já mám kudrnatý vlasy, nebo že mě... A vlastně postupně takhle ty starší děti, protože to je smíšený kolektiv, tak jsou pak schopní i vůči dětem, který třeba takhle útočí na ně, tak říct, ale každej si může myslet ten svůj názor a to je v pořádku. Jo? Že oni jsou schopní se vymezit tím, že je to nerozčílí, že to znají, tu situaci, a vlastně řeknou, že ta odlišnost je v pořádku. A ty starší děti už to takhle mají, už to mají takhle běžně jako přijatý. No. Tak, byla to odpověď? Nebyla? Jo, děkuju. No. Tak já nevím, jak jsme na tom s časem, protože tak typuju, že už se to bude chýlit. Můžeš se podívat na hodinky. No, už máme minutu po. Takže já moc děkuju za všechny vaše dotazy, za tu možnost tady být a říct si za sebe to, co je pro mě důležité. Děkuju.